da Maglade, na Rocha Tribune, pe Grenz. Rovinați-vă, continuăm să zamăutile, aici pe bună ceas, na Atada bună Pomolici, cu Spomalovat, a zastavit se zhruba i Stelardu, i Poxu, na 279 metrů, teď pozor, který si dělá ještě bude bojovat s návnadou, určitě ji bude trhat, no zatím to vypadá dobře, návnada není roztrhána, Grace už se nechala odchytit a teď je bude stát zřejmě z ruky a bude to Mercedes, která rovněž si vyzkouší dnešní dráhu, pískovou dráhu v motole a poběží rovněž za návnadou, nevím ještě, jestli ze startovacích boxů nebo průjezdem návnady okolní a bude to start takzvaně z ruky. Jedeme trošku rychleji, poněvadž Mercedes se k ní přibližuje, jedeme k závodu. Ano, Mercedes taky jede jako hlad. Ano, Mercedes teď má trošičku jíždí dále a Mercedes bude dotažená do cíle. Už vidíte tady, už probíhá právě cíle, podíváme se na výsledné časy, takže Mercedes byla úspěšně dotažená naším mývalem do cílové pásky. Návnada bude pomaličku zastavovat, Mercedes se zastaví rovněž, je odchycená stevardem a trenérkou a jdeme na závody. V krtu počkáme na příchod startéra, zkoušíme boxy, představila první závodníky závodního dnešního startovního pole a to budou greyhoundi na trati dlouhé 279 metrů, je to trať sprinterská. Se ruku vedno